nedobehne Filipa Mareša někde v polovici této trate, to by bylo nepříjemné, ale jde o tréninkové jazdy, tak doufajme, že to půjde v pohodě. No a pro všetkých, kteří nepoznají výrok nášho nemenovaného známého Jana L., který hovorí, že kto sa v tréningovej jazde vybúra, citovať nebudem, domyslíte si. Takže ide o tréningové jazdy, ide o oboznamovať.